Tak evropské hry handicapované mládeže jsou úžasná příležitost přijít si zasportovat s handicapovanými, ale taky zafandit a podpořit každého z těch 800 mladých lidí, kteří přijedou a účastní se her tady u nás v Brně, proto aby jsme si uvědomili, že sportovat může každý, ale někteří z nás to mají těžší, takže přijďte, zúčastněte se i kulturního programu a přijďte taky fandit a podpořit ty, kteří budou soutěžit.